Ahoj, vítejte na mém YouTube kanále. V tomhle videu bych rád ukázal, jakým způsobem nastavuju vysílačku FlySky FS-i6, i6S, i6X. Platí to stejně tak i například pro vysílačku Turnigy Evolution. Jak nastavuju kanály pro koptéru? V zásadě se jedná o to, že chci třeba těmhletěm přepínačům přiřadit nějaký kanál. Tak to dělám tak, že dlouze podržím tlačítko OK. Jdu do menu Setup. Jdu do Auxiliary Channels. A teďka vlastně tady nastavuju, který přepínač, případně který ten, tady tenhle ten čudlík, to je VRA, tohle je VRB. Tak teďka vidíte, že na kanálu 5, což v Betaflightu se vám objeví jako Auxiliary Channel 1 a kanál 6 se vám objeví jako Auxiliary Channel 2, tak já to chci teďka změnit, například, že budu armovat na SVB. Takže takhle jdu, až si najdu to SVB a pak kliknu OK a nastavuju další kanál. Chci, že budu přepínat módy například na SVC. To je tady tenhle ten. Takže zase jdu SVC. Kanál 7. Některé vysílačky, třeba FSI6, jenom šestikanálová, takže tuhle tu možnost tam mít nebudete. Dá se do té FSI6 nahrát software, který je kreknutý a který má víc kanálů. Je to někde na internetu, já tam dám link a pak samozřejmě můžete těch kanálů nastavit víc. Takže já třeba budu chtít pomocí SVA rozpípat budík. Ale ono mi to nejde. Z nějakého důvodu. SVA. Tak a teď to uložím pomocí dlouhého stisku tlačítka Cancel. A když teda si budu teďka hrát s těma kanálama, tak vidím, že mi to v Betaflightu funguje. Toto je AUX 1, který jsem nastavil na SVB a budu tímhle přepínačem startovat motory. SVC je AUX 2 a SVA, tam nastavím pípák, to by AUX 3. Tak vidím, že mi to funguje, takže teďka můžu přejít k té konfiguraci těch módů. Já jsem tuhle koptéru už používal, takže třeba armování a tyhle ty věci už mám vlastně nastavené, stejně tak jako přepínání módů. A beeper mám na AUX 3, taky to funguje. Co mám tady dole? Tady mám dole Air Mod, aby se mi zapnul, a Anti-Gravity přes přepínač. Takže já to můžu vlastně nechat tak, jak to je. Tak tímhle způsobem se vlastně nastavují kanály na té vysílačce.